Dovolte mi, abych představil naše hosty. Bude s námi paní Gabriela Stuchlíková, která je finanční analytička ze společnosti 2N. Dále tu máme našeho milého hosta, pana Juraje Kyselicu ze společnosti Vákuum Šmelce. Dobré odpoledne z Prahy. Dobré odpoledne, zdravíme. Dobrý den, já vás zdravím z Horné Stredy při Piešťanoch. Tak je to perfektní, protože já jsem z Brna, takže máme Česko, Moravsko, Slovensko. Takže můžeme do toho směle. Já vám ještě jednou děkuji, že jste přijali naše pozvání do této diskuze. A tak, jak jsem říkal, většinou vlastně v tento čas se na úrovni toho webináře bavíme s kolegy a účastníky, co teď právě ve firmě řešíte, nebo zda se nějak změnili parametry, které jste vlastně v rámci své pozice vyhodnocovali před krizi COVID, a jestli se změnili nějak výrazně vůči tomu, co řešíte dnes. To znamená, jaké byly nějaké požadavky na reporting předtím a třeba nyní v této době. Takže poprosím paní Stuchlíková, máte slovo. Děkuju za otázku. Co se týče vlastně našich aktivit, tak jenom bych představila, my jsme výrobní firma, která podniká v telekomunikacích. Co se týče reportingu, tak my vlastně máme mateřskou společnost ve Švédsku, takže vedeme si vlastně klasické české účetnictví a převádíme, nebo děláme převodní můstek vlastně do IFRS, takže pro nás je vlastně velmi důležité se sledovat ten reporting, hlavně pro tu mateřskou společnost. V téhle době samozřejmě je to velmi náročné z hlediska toho reportingu těch nákladů, protože je samozřejmě to velký tlak na to sledování, jednak hlavně z pohledu toho výrobního, takže výrobní controlling, ale potom samozřejmě i třeba ten personální. Takže musím říct, že my jsme vlastně teď hodně využíváme i vlastně, jak tady kolega ukazoval ty výkazy PNL vlastně podle těch různých účtů, tak pro nás je třeba tohle hodně důležité a hodně to sledujeme. Samozřejmě pociťujeme ten tlak od té mateřské společnosti, aby jsme připravovali různé forecasty, takže i tenhle nástroj vlastně nám třeba osobně jakoby velmi vyhovuje a používáme ho. Děkuji. Pane Kysico, jak je to u vás? Takisto my sme výrobná spoločnosť, máme viac ako 900 zamestnancov, takisto máme viacero výrobných divízií, čo teda kladie dôraz na to, aby sme mali dáta správne štrukturované. Povedo tak, sledujeme, dá sa podať, rovnaké ukazovatele, ale tá frekvencia alebo tie požiadavky na tie dáta sú oveľa väčšie. Často spotreby tých dát je na dennej báze, napríklad počet prítomných pracovníkov sledujeme na dennej báze teraz oveľa viac ako v minulosti, pretože tá pracovná sila nám vypadáva z dôvodu vlastne vírusov, alebo ak sú to rodičia, musia sa starať o deti, sú na očerkách, čiže my potom medzi tými jednotlivými divíziami musíme flexibilne pracovníkov presúvať tak, aby sme zabezpečili aktuálne zákazky. Změnila se nějak ještě potom následně vlastně ty nějaké specifické nákladové položky, které jsou třeba pro vás teď důležitější? A vlastně paní Stuchlíková zmiňovala právě ten HR aspekt, to znamená zaměstnanci, vy máte 900 zaměstnanců, to, že tam jste asi řešili. Ten stav těch zaměstnanců se velmi flexibilně mení, musíme organizovat někdy aj prácu cez víkend alebo cez sviatky a vlastně sociální balíčky zaťažujú našu spoločnosť, čiže snažíme sa prepočítavať, keď je to pre nás ešte výhodné, alebo kedy už nie. Pani Stuchlíková, u vás sú ešte nejaké ďalšie třeba parametry nebo tie nákladové účty, ktoré dneska řešíte s daleko väčší frekvencií anebo daleko detailnej? My tím, že jsme samozřejmě mezinárodní společnost, tak třeba naši obchodníci velmi často cestují vlastně po celém světě, takže když vlastně nastala ta situace s karanténou a vlastně se zákazem cestování, tak my jsme vlastně na to museli třeba pružně reagovat, aby jsme byli schopni obsloužit vlastně naše zákazníky, takže dá se říct, že ze dne na den jsme zastavili veškeré služební cesty a omezili jsme vlastně cestovní náklady úplně na nulu.
A z manažerského pohledu jsme se rozhodli třeba tyhle těch nákladů využít pro různý druhu jakoby e-commerce, webinářů pro naše zákazníky, protože samozřejmě považujeme za velmi důležité zůstat s nimi v kontaktu, alespoň online, telefonicky, přes různé Skypy a snažit se vlastně jakoby nepozastavit ten biznis. Takže my jsme, u nás byl třeba tlak na to, aby jsme ty jednotlivé, nebo ten náš rozpočet vlastně třeba na to cestování využili nějak jinak. Za našu společnost, tak zrástli nám náklady samozřejmě na ochranné pracovné prostředky a hygienický materiál. Takisto snažíme se to kompenzovat jinými, méně důležitými nákladovými pozíciami v dnešní době, ako je redukcia školení, samozrejme cestovných nákladov alebo nákladov na reprezentáciu. My jsme to vlastně diskutovali právě minulý týden, že vlastně dneska se to daleko více právě z těch statických a nejenom tato krize, ale jako obecně, to se k tomu směřuje k té dynamičnosti, proto jsem to i říkal vlastně v tom úvodu, že čím dál více vlastně to směřuje k nějakým voty scénářům a modelování a neustále vlastně být o krok napřed a mít aspoň předpřipravené právě nějaké scénáře, ať už je to na úrovni teda výnosu nebo nákladů. Jakým způsobem vlastně pracujete ve svých společnostech tady s tím patternem toho modelování nebo případné vlastně forecastování dle různých scénářů? Pokud mohu mluvit za nás, tak my jsme jako forecastování vzali nejvíc v potaz forecastování jakoby cash flow, protože máme samozřejmě určité jakoby měsíční targety, jak obchodnické, tak i výrobní. Takže jsme potřebovali začít u toho obchodu. A takže jsme začali vlastně dělat výhledy, které jsou prakticky na 14-denní bázi až na měsíční, kdy si děláme teda výhled toho cash flow a toho našeho biznesu, jak se ovlivňuje. A následně potom vlastně pracujeme, to odvádíme do toho pohledu toho výrobního kontrolingu, kdy vlastně pracujeme vlastně s tou produktivitou té naší výroby a tím, jak jsou i pružní vlastně ti naši dodavatelé. Máme spolupracujeme také s kooperanty, kteří nám třeba předvyrábějí část toho našeho produktu. Takže to forecastování u nás určitě má jakoby velkou úroveň. Samozřejmě tam velký tlak. V naší společnosti vlastně jsme vypracovali plán na tento rok. Situace se vyvíjí tak, že ten plán je víc méně už nereálny a čo sa týka vyhodnocovania, tak prešli sme na vyhodnocovanie na základe alebo voči predchádzajúcim obdobiam, pričom tú úroveň nákladov upravujeme o zmenu objemu výroby, čiže kvázi nejaký adjustment v tých pozíciách, ktoré sú variabilné. Samozrejme, fixné pozície, tie neupravujeme o objem výroby. Měl jsem pocit, že právě došlo k nějakému internetovému výpadku na chvilku. Tak ten dotaz zněl, jestli jste vlastně schopni, nebo jste byli schopni nějakým způsobem i mapovat nějaké další externí data. To znamená, vlastně máte svoje interní data a jakým způsobem vlastně tam obohacujete nějaké data třeba od dodavatelů, odběratelů a podobné. Jestli na to máte. Například pro těch dodavatelů jsou nastavené standardné dodací doby, ale ta situace je taká, že je třeba jich, pojďme to tak, na dennej báze kontaktovať, preverovať, či daný materiál príde, nepríde a podľa toho ovplyvňujeme aj kontakt výrobné spektrum na nasledujúce dni. Takže máte manuální proces, jo, že musíte tam vlastně dodat ty informace a řešit to tímto způsobem. Nemáte nějaké spojení přímo s těmi dodavateli, že by vám dodávali nějaké přímo data? Povedal bych, že ta forma oslovení je telefonu. Asi efektívna v tejto dobe, že nie každý aktualizuje tie svoje systémy, dá sa povedať, online. My to máme úplně vlastně stejně. Ta interní data máme samozřejmě v nějakých svých databázích, takže sledujeme pohyby svých výrobků i stavy materiálu a skladu, ale co se týče externě vně firmy, tak taky preferujeme vlastně tu komunikaci, ať telefonickou, e-mailovou, ale nemáme na to nastavený žádný jakoby externí systém, který by nám řídil třeba ten nákup. A my vlastně teďka třeba se vlastně
potýkáme i třeba s problémem toho, že některé komponenty nakupujeme v Číně a samozřejmě tam je teďka velký tlak na ty čínské dodavatele, protože velká část čínských firm z ničeho nic začala se přeorientovala na to, že vyrábí zdravotnický materiál. Takže třeba hledáme i dodavatele v různých jiných čínských provinciích. A potom se samozřejmě zase potýkáme s problémem dopravy, protože teď je vlastně velmi omezená jednak ta letecká doprava a pokud funguje, tak se upřednostňuje doprava toho zdravotnického materiálu, takže my třeba řešíme i tenhle ten problém. Když zrovna máme ten materiál a nemáme ho jak dostat sem. Takže je to právě opravdu hodně o těch operativních rozhodnutích. Já bych to možná vlastně tu naši diskuzi tak uzavřel vlastně otázkou, jak dneska vnímáte tu současnou situaci. Samozřejmě slyším z Čech, že o nějakém uvolňování, na Slovensku zatím jsme v nějakém status quo. Jakým způsobem asi to ekonomicky vlastně bude následovat, to nedokáže říct nikdo. Nicméně asi bychom mohli zkusit třeba říct, jakou roli při tom mohou nebo budou hrát data. Že zkuste si tak za vymýšlet, že co by vám dalo vlastně největší smysl, že třeba nějaká data, která dneska nemáte a která by vám mohla pomoci. Ak môžem povedať za mňa, tak možno tie základné dáta sa nebudú meniť. Dôležité je skôr mať ten rýchly prístup k tým dátam. Áno, vedieť ich rýchlo spracovať, vyhodnotiť. Ja souhlasím, no určite o tom množství tých dát a informácií vne firmu a hlavne o komunikaci. Takže mít dostatečný přístup k těm informacím a umět rychle zpracovat a reagovat na tu změnu toho biznesu. Já jsem rád, že jste zase použila právě tu rychlou reakci a právě jsem rád, že se tak vlastně asi zhodneme na tom, že ta flexibilita, dynamičnost toho rozhodování je něco, co právě v dnešní době ten čas a ta rychlost vlastně zpracování dat, která umožňuje potom dělat ta rozhodnutí. Takže děkuji vám moc krát, že jste vážili svůj čas a zúčastnili se naší diskuze krátkého webináře na téma cost controllingu. Takže ještě jednou děkuji paní Gabriele Stuchlíkové z 2N. Já vám děkuji za pozvání. Prosím. A panu Kyselicovi z finančního controllingu Vakuum Šmelce. Děkuji za pozvání. Taky děkuji. Naschledanou.